Trefil, no. Dobře, Elišku. A kde tě bolí? No, to je, jak jsi se bouchla s babičkou, viď? Ještě bolí. Ještě jednou. Hej, pojď takhle, ať to vidí. Hezky. Tak, pojď ke mně, Eli. No. Tak to je taky slušné. Tak to byla slušná. Teď se to celý klepe, protože já se směju, jak to do tebe napálil. No, bouchnu si mámu. Au. Tady je to nebezpečné.